Osvobození, vidím lásku ze své asány světla. Pronikám pažemi vesmíru a objímám život. Malují jména a vše námi proniká jako výdelu matky. Obrátím oči slou a vidím zpěvě nestalkých. Zatručen kovou jediného jáství, zrazená mimo smyslné schopnosti. Pasáž jasnozřivosti v průvodu slabých světů, v marnotratných vozůvých myšlenek, co navůje sváži v klubíčko osvíceného dechu a navrátím se k malbě zvukem myšlenky. Hradba mé diamantové mysli se dále zrodí květ a z něj sní pochopení a nepochopení všech věcí, celistvost vizí a všech časů a bytostí v prostoru vidění. Dokonalá prázdnota viděna všemi oky, vedoucí mne až na konec pomyslného vlákna mysli. Uzemněn v klíčení asány se náhle zrodí geniální klíčník. Uchvatitelné mentální těla a strání mystifikátor nechystá mě několik zlomyslných hádanek. Některé obývají plná skutečnosti, jiné ji obcházejí a obohacují její obálku. V tom podlehnu svým mimosmyslovým strachům v jiných rozměrech. Když nejsem vyniklící jednotou, jsem strachem samotným, klíčením bájného schizofrenika, plamen prismatické inteligence, hořením choromyslného mozku ženoucího filozofa dočíhajícího nastrčeného očistce. Plán na vyhlazení mé bytosti byl započat v bítu těle schizmatického telepata. Tato mezestá obrátka, ze které vypadaly sny, těhotné vyloučení, jako obrácené vyloučené mysli, jež by myslila trojdomyslou zemorské komedie. Tato nová času a prostor zdálo se mi nezdostelné, zavecené. Jedno tělo sedělo v asáně, a druhé se dosedecky složilo vyhedouci své odrazovědouci se věci ve představách v mozku meditujícího. Sporná pováděk to těle zlevitovala jeskyní původu, až přiměla muže v lotosu potkat astrálního poutníka dvojí kůže projekce. Projekce zvolala ústy, nedostaneš se od zkušení. Nesmysl opustil tento prostor a viděl jsem, když se neprobudíš, tento večer je tvůj poslední. Znovu se ozval od projekce. Blízká nutkání vnímání smrti jako okolnosti sedla, tanec tapisérie vesmíru a vlákna kvantové teogonie mne náhle neopouštějí. Znovu se rodím skrze hlas a formu básnických hrdinů. Skrze téměř vyhnulé rovno vzácného úchytu souvislosti, zpřízněných metafyzickými žezly a pečetěmi studií minulosti. A tak se projekce a muž staly jedním. Ve zvětšeností do jejich strachu se zrodilo břemeno. A to břemeno sobě neslo povahu této básně, píšící verše od mocněné mimosmyslové povahy až do konečí času. Jak řekla dívka, kterou jsem byl zaťávů v emblému rýží vládců, jen mi řekl dělat časy pro mě a časy pro mě stovení. Mohu mě toho zbavit. Nezdrženě nepokojní, opomíjení lásky, stižené nevěrou, stižené blízkými vizemi temnoty a svědců zatracení. A ona znovu, jen mi řekni si bylo kdy. A telekineticky tě pošlu do vesmíru, kde se nikdy nezradíš. Kdy ti čekají jen věčná muka tvého kárnu, kterou tady testů, kde jsou nepředstavitelná imaginace, Už já to byl sen, říkáte se, odvrácená strana psychedelicko-paranoidské recence. Možná to bude víc na morálnou sci-fi, psychedelickou fikci, jako sci-fi.
jest také formou nedefektivních scénářů. Nedo tu tvoji energie na tebou možná to bude příliš než silná a cená opají k dařití. Vede na věc čas a prostor, možná to bude chtěl více časoprostů vlastní, abych se uvědomil, abych byl, abych usmál, abych jde za mě, osvobodil své já a odhodil konstrukty mysli, že jsem znovu meditovat tvoji soucné pokupené, abych dostal vidění tvého svého srdce a miloval lidi. Dívku ajurvédských bylin, děvče z různé knosti, tvář dobrosrdečnosti, společné rozkoše a budoucnosti. Chvíli ve vědrech, pramene soucitu a inteligence, dopisy lásce a verbu, šaty, pít.